A na závěr pro vás máme tip na zajímavý výlet. Do Lodhéřova se děti mohou přijít pohrát s originálními dřevěnými hračkami. Otevřena je tu pro ně speciální hračkolna. V té rozhodně neplatí nedotýkat se vystavených exponátů, protože všichni si mohou vyzkoušet funkce hraček. Luďka Fialu Jindřichohradečáci znají především jako muzejního restaurátora. Málo kdo ví, že jeho velkou láskou jsou dřevěné hračky, jejich vymýšlením a výrobou se zabývá již řadu let. V Lodhéřově především pro děti otevřel speciální hračkolnu, kde si děti mohou originální dřevěné hračky vyzkoušet a pohrát si s nimi. Vymyslel jsem si to všechno sám, jsou v tom všechno moje nápady, nic jsem nevokopíroval, je to výsledek v podstatě, je to můj koníček, čili se tím řadu let zabývám. Všechny hračky jsou rozložitelné a vlastně jsou všechny velké dřevěné stavebnice. Lokomotiva, na kterou se dítě může sednout, pokud se rozebere. Zadní díl se posune, co je vpředu se dá dozadu. Co je vzadu, se dá dopředu z toho lokomotiva s vagónem. Dřevo k výrobě hraček používá výhradně tuzemské. Od myšlenky na novou hračku až po její samotnou realizaci často uteče i několik měsíců. Nápad je většinou bleskový, to se mi někde promítne na stěně nebo se mi o tom zdá, já okamžitě vezmu papír. Vznikne skica a potom začne vyrábět samotnou hračku, a to třeba i několikrát, než je s ní úplně spokojen. Hračkolna je doplněna i betlémy. Luděk Fiala vyrábí i malé kopie českého vozatajství. Pokud byste měli chuť hračkolnu v Lodhéřově navštívit a s dětmi si přijít pohrát, kontaktujte přímo majitele Luďka Fialu. Kontakty naleznete na jeho webových stránkách. Pro R1 Vysočina Blanka Horčičková, Lodhéřov.